Ze studia Berlín vám přeji krásný a pohodový vánoční čas a dnes jsem si pro vás pro tuto chvíli společně s kolegy nebo s kolegou z našeho zpravodajského serveru Geopolitan připravil toto následující speciální vánoční vysílání. Vysílání, které nemá nic společného se zprávami, tak jak jste ode mě zvyklí, ale vysílání spíše z prostředí kulturního. Já doufám, že se vám toto vysílání, tento pořad, bude líbit a že vám udělá radost. Ještě jednou přeji vám všem krásný a příjemný vánoční poslech. A nyní předávám slovo již mému kolegovi. Vážení a milí posluchači Svobodného rádia, společně s kolegy nám dovolte se spolu s vámi na několik okamžiků v dnešní velmi zvláštní a neklidné době pozastavit a povědět si pár hezkých a možná pro vás zajímavých slov o čase předvánočním i vánočním, o čase, kdybychom se měli pozastavit především nad sebou samým, nad svým okolím, popřemýšlet o svých činech a skutcích v minulém roce a říci si rovněž a nejlépe si slíbit, co bychom si přáli zlepšit v roce příštím. Čas Vánoc by tedy měl být pro člověka především obdobím očekávání roku nového. Očekávání toho, co sami sobě v následujícím roce přineseme, jaké dary si nadělíme. V současnosti, kdy snad ze všech stran slyšíme ozvěny řinčení zbraní, výhrůžek a různých prohlášení, by mnohé z nás přivedla k zamyšlení významná americká spisovatelka a autorka křesťanské poezie Helen Steiner Riceová, která kdysi řekla, že mír nastane na světě tehdy, když budeme žít Vánoce každý den. Neměli bychom tedy zapomínat, že pouze a jen my sami jsme strůjci vlastního štěstí a jen my sami rozhodujeme o tom, jak se v situacích budoucích zachováme. Měli bychom se snažit o to, aby každý den, který v roce příštím prožijeme, byl dnem vánočním, dnem plným lásky, pochopení, uvědomění si sama sebe, ceny života i jeho pomíjivosti. V období Vánoc však rovněž očekáváme, dnes zcela symbolicky, nové narození Krista. Nikoliv nadarmo tedy William Cameron, tiskový mluvčí Henryho Forda, řekl, že Vánoce byly pouze jedny a že každé další jsou již jen výročím. Výročím narození Ježíše Krista dá se tedy říci, že jak si slavíme narozeniny Nejvyššího. Riceová i Cameron, spojíme-li oba citáty v jednu myšlenku, měli velkou pravdu. Bude-li pro nás každý den v roce následujícím dnem tak významným, jako jsou narozeniny Páně, naše chování a jednání se zcela změní a o to bychom měli usilovat, neboť mnoho z nás cítí, kolik je špatného, pokřiveného a zlého kolem nás. A přiznejme si, že za spousty těchto negativ si můžeme pouze a jen my sami. Každým dnem bychom měli mít na paměti, že křesťanství je nejrozšířenějším náboženstvím na planetě. Ke křesťanské víře se hlásí téměř 2,5 miliardy lidí, což je zhruba každý třetí obyvatel planety Země. Každým dnem bychom měli dělat čest sobě samým, čest skutečnosti, že naše kultura je kulturou křesťanskou, kulturou, jejímž hlavním poselstvím je láska k bližnímu. Na počátek evropské křesťanské kultury lze dohlédnout až do roku 394 k bitvě na řece Frigidus v dnešním Slovinsku,
kdy křesťanský císař východořímské říše Theodosius porazil pohanského císaře západořímské říše Eugenia. Tímto vítězstvím se křesťanství v Evropě stalo dominantní vírou a křesťané se v oné době stali vírou novověkými. Právě v dnešní složité době bychom měli být pyšní na to, že jsme součástí tradice, která více než 2000 let hlásá lásku, soucit, mír a pochopení. Obecně historie slavení Vánoc přichází do doby, kdy se v kalendáři římském objevuje v roce 336 celá nový svátek Adventus Divi, který měl připomínat jubileum nástupu císaře na trůn. Křesťané, věčně pronásledování však člověka jako boha, kterým byl císař, odmítli uctívat a tak si římský svátek přizpůsobili po svém. Stává se z něj Adventus Domini, tedy příchod páně, a údajně byl oslaven poprvé v roce 354 našeho letopočtu. Bez pochyby nejoblíbenější součástí středovečerního stolu je ryba, tedy nejčastěji kapr, ten tradiční smažený s bramborovým salátem se dostává na štědrovečerní stoly až v 19. století. Bible však přesně vodní živočichy nerozlišovala a například přímo v Palestině je popsáno více jak 43 druhů sladkovodních ryb, z toho 23 druhů je kaprovitých. V dobách biblických byly ryby stravou, která byla nejméně finančně náročná a byla tedy pokrmem chudších vrstev. Ryby zbavené vnitřností se nakládaly do soli a sušily se na slunci. V prvních staletích šíření křesťanství se stává ryba symbolem a pozor, kryptogramem všech, kteří v Krista uvěřili, neboť hlásky řeckého slova ichthys, ryba, jsou totiž písmeny počátečními slovy Jesus Christos Theou Iosotet, Ježíš Kristus, Boží syn, spasitel. Podle biblických slov Kristus nasytil několika rybami celé zástupy. Není bez zajímavosti, že jedni z prvních učedníků, totiž Ondřej a Petr, byli rybáři bez saldy, doma rybolovu, které Ježíš povolal slovy, máme-li se řídit evangeliem svatého Matouše, pojďte se mnou a učiním z vás rybáře lidí. Rybáři byli rovněž apoštolové Jan a Jakub. V našich dobách, pokud se ryba o štědrém večeru upravovala, nejčastěji to bylo na sladko, tedy kapr na černo, ale rovněž to mohl být sumec nebo i lín. Ryba se o Vánocích podávala jako jídlo postní, neboť symbolizovala Ježíše Krista a chudobu, ve které se narodil jako syn člověka na svět. Chlebem a rybami Ježíš rovněž nasytil své následovníky a podává se rovněž dodnes jako připomínka, že byl rybářem lidí. Když jsme zmínili tradiční pokrm, který by neměl chybět na štědrovečerním stole, jistě nám připomene jednu z nejoblíbenějších součástí Vánoc, totiž zpravidla půlnoční vánoční mši. O vánočních kněz slouží mše tři, tedy půlnoční, zasvítání mši pastýřskou, tedy jitřní, a mši nejstarší, velkou, jedinou mši svátku narození páně, kterou obvykle celebruje v 9 hodin ráno 25. prosince. Bohoslužbu křesťanskou tak, jak ji známe, ustanovil sám Ježíš Kristus, kdy při poslední večeři rozdělil mezi své učedníky víno a chléb, které předtím proměnil v chléb a tělo a dal apoštolům moc, aby takto činili na jeho památku.
Účastníci bohoslužby tak tedy mají možnost stále a znovu prožívat poslední večeři Páně, kdy se Pán Ježíš obětuje svému Otci chlebem a vínem. Vánoční bohoslužby byly a jsou samozřejmě oblíbené ve městech i na vesnicích, především díky svým zpívaným částem, které komponovali oblíbení skladatelé. Doslova proslulými se staly pražské půlnoční mše sloužené ve svatovítské katedrále, kdy o každých Vánocích zde zaznívala nová, pro tuto příležitost speciálně zkomponovaná mše. Nejznámější a nejoblíbenější českou zpívanou mší se stala česká mše vánoční od Jakuba Jana Ryby, který, učitel z Rozmitálu, napsal v roce 1796 jako jesličkovou vánoční hru s biblickými prvky. Na tomto místě je třeba nanejvýše zdůraznit, že vroucí prosba za mír v posledních třech částech mše má více než nadčasový charakter. Jakub Jan Ryba napsal symbol českých Vánoc a skladateli, který tragicky zemřel vlastní rukou, zajistila nesmrtelnost. V čase adventním, v čase očekávání nového Kristova příchodu, bychom měli činit pokání, ač toto slovo, bohužel, v podstatě vymizelo ze slovníku současného člověka. Pokání je pojmem, který nám říká, že bychom si měli uvědomit své chyby, prohřešky a nedostatky. Měli bychom si uvědomit rovněž svou odpovědnost za své činy a jejich následky v životě našem i v životě našich blízkých. Měli bychom mít v mysli odpuštění sobě samým i druhým, měli bychom myslet na své bližní, na svou rodinu, neboť již v dobách starozákonních tvořila v Izraeli rodina základ společenského života. Kniha Genesis nám říká, že Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem, stvořil ho, aby byl obrazem Božím, jako muže a ženu je stvořil. Znamená to, že teprve a pouze a jen muž a žena tvoří společně dohromady dílo Boží, člověka, který je jeho obrazem, muž a žena tvoří jedno tělo. Lidská bytost je úplná pouze a jen v manželství. V Izraeli tvořili společnost jednotlivé rodiny a ty dále odvozované od jednoho otce tvořili rod, kmeny pak svůj původ obdobně odvozovali od jednoho praotce. Izrael byl chápán jako jedna rodina mezi ostatními rodinami světa. Vzpomeňme si, že i v současnosti říkáme, že rodina je základ státu. Měli bychom na to myslet každým dnem, nejen o Vánocích. Třeba, že tento výrok je často přisuzován Tomáši Masarykovi, skutečného autora se pravděpodobně nikdy nedozvíme. Pravdivost těchto slov na nás však ulpívá dnes a denně. Rodina, která funguje správně, je v podstatě zmenšeným modelem fungujícího státu, kde jednotlivé činnosti na sebe navazují a doplňují se. Nefungují-li rodinné vztahy, nemůže fungovat ani stát, což v mnoha úhlech pohledu můžeme sledovat i v dnešní společnosti. Rozvrácené rodinné vztahy, různé snahy o dehonestaci úcty k rodičům a prarodičům, snahy o určení si vlastního pohlaví či nepohlaví, snahy o výchovu lidských bytostí lidmi, kteří se cítí bezpohlavní či neopak vícepohlavní, svazky více osob, často i z jedné krve, které by měly vychovávat novou generaci, v tom lze spatřovat úpadek nejen člověka, ale i rodiny a tím i celé společnosti. V dobách biblických byl za hlavu rodiny považován muž, z jehož sémě rodina vzešla, avšak zároveň on sám byl jaksi majetkem celé rodiny, neboť se o ni musel postarat a dostát veškerým svým povinnostem.
Muž musel rodině zabezpečit obživu a ochranu, kdy primárním účelem rodiny bylo především zajištění potomstva. Izraelští synové, neboť ti byli v rámci zachování rodu důležitější než potomstvo ženské, podle tradice přijímali charakter a sílu otce a zejména uchovávali jméno celé rodiny. Otcovství bylo chápáno jako nositelství duše, ducha celé rodiny. V oněch pradávných dobách byla žena pokládána za mužův majetek. A tak i její děti se stávaly manželovým vlastnictvím, kdy byly považovány za hospodinovo požehnání. Zde vidíme, jak se nám do křesťanské kultury prohnulo rčení, že když je žena těhotná, nachází se v požehnaném stavu. Na výchově dětí se tehdy rovnoměrně podílela matka i otec. V Novém zákoně pak Kristus představuje v podstatě celý rod Davidův, jenž jeho prostřednictvím dosáhl všeho, co s lidstvem Bůh zamýšlel. Pojetí rodiny v Novém zákoně vyústuje ve vše, co pramení z vod starozákonních, avšak podle slov samotného Krista již rodina nepředstavuje sňatek nejvyšší, neboť nad rodinou bdí Bůh sám a právě jemu má sloužit svátost manželská. Nový zákon nám zachovává přikázání povinné úcty dětí k rodičům a manželství je v Novém zákoně považováno za nerozlučitelné spojení dvou lidí, tedy muže a ženy. Svatou rodinu pak chápeme jako Marii, Josefa a Ježíše. Do popředí zájmu křesťanů se pak svatá rodina dostává do popředí především právě o Vánocích. Centrálním bodem zobrazení svaté rodiny je Panna Marie a malý Ježíšek, otec Josef je zpravidla zobrazován již v pozadí. Uctívání svaté rodiny jako primárního celku pozorujeme především v jižní a severní Evropě. Marie, Josef a Ježíš pak společně vystupují v evangelijních pasážích, které popisují narození, klanění, útěk do Egypta a zejména pak roky po egyptském návratu, kdy se rodina usazuje v Nazaretu. V období očekávání, v období adventu, lze rovněž spatřit paralelu s očekáváním, s těhotenstvím, s dobou, kdy, jak jsme již zmínili, se má narodit nový život. Ptejme se, co právě nyní očekáváme, když k duchovním odkazům křesťanské kultury se hlásí nejvíce právě toto období, po kterém přichází vyvrcholení celého roku, tedy Vánoce a den roku nového. Pojďme si říci, že podle starého evropského kalendáře, který byl dodržován v českých zemích ještě na začátku našeho letopočtu, platil zcela jiný časový cyklus. Lidé se řídili jiným řádem životoběhu. Rok začínal zimou, jejíž nástup datovali na 1. listopad a dodnes se okolo tohoto data koná mnoho zvyků a obřadů spojených s tajemnými světy okolo nás. Zima, Vánoce a novoroční čas pak jsou závěrem všeho starého, symbolem smrti, zániku, odhozením všeho zlého i začátkem všeho nového, symbolem zrození. Zimní období má přinášet uklidnění, meditaci nad sebou samým, zima by měla přinést sebeukáznění, sklidnění a duchovní přípravu na jedny z nejvýznamnějších svátků křesťanského roku, tedy Vánoce. Vánoce jako symbolu návaznosti doby současné na dobu minulou, Nativitas Nostri Jesu Christi, tedy narození Pána našeho Ježíše Krista. Samotné jméno, tedy jaksi název Kristus,
původem vzniká přepisem řeckého výrazu Christos, tedy posvěcený pomazáním, jenže pak překladem hebrejského Mášiach, Mesiáš, tedy pomazaný. Prapůvodně bylo označení Mášiach přívlastkem králu Izraela a izraelských kněží. V postupu času se však v Izraeli začalo používat spíše ve vztahu k pravému pomazanému králi Židů, který má po příchodu na hmotný svět v Hospodinu obnovit pospolitost a celistvost Izraele s tím, že přijde nový věk ve vztahu člověka k Boha a Boha k člověku. Mášiach pak byl zejména v pozdním židovství základem naděje a očekávání. V křesťanské tradici je pak Kristus naprosto běžně používaným slovem pro označení spasitele, syna Božího. Křesťané jako název pro Kristovi následovatele, pro ty, co v něj věří. Poprvé se s tímto pojmem setkáváme v Antiochii okolo roku 40 našeho letopočtu, avšak v samotné Bibli se tento pojem nevyskytuje takřka vůbec. Sám Kristus si nepřál, aby byl svými žáky takto označován, možná z obavy, aby nebyl Židy považován za představitele nějaké národní bouře, která by v konečném důsledku vedla ke svrhnutí nadvlády Říma. Sám se nazýval synem člověka. Zvláštnost se však dozvídáme v evangeliu svatého Marka. V kapitole 14, kdy čteme. Nakonec se ho velekně zeptal, jsi Mesiáš, syn požehnaného? Jsem, řekl Ježíš. Chápejme, jak jsme si řekli, že se jej velekně zeptal, zda je tedy Kristus, Christos, Mášiach, tedy pomazaný. Nikde jinde v Bibli takovou zmínku nenajdeme. Jako o Kristu, tedy pomazaném, se o Ježíši píše ve Skutcích apoštolů, u svatého Pavla či ve zjeveních svatého Jana. V křesťanství je pak jméno Kristus chápáno spíše ve vztahu k Ježíšově slávy ve vzkříšení, které slavíme na nejvýznamnější křesťanské svátky, tedy Velikonoce. Oslavy Vánoc, tedy narození Páně, jsou pro nás, pro křesťany, především oslavou narození Ježíše, dítěte, které Bůh daroval lidem. Kdo z nás by daroval vlastní dítě lidstvu? Jedině Bůh toho byl schopen. O první adventní neděli, železné, jsme si připomněli druhý příchod Krista, druhá adventní neděle, bronzová, vyzývala k pokání, třetí adventní neděle, stříbrná, vyjadřovala radost blížící se oslavy narození Páně, a čtvrtá adventní neděle, zlatá, byla již ve znamení příprav na slavnost narození Páně. Tím, že každoročně prožíváme adventní čas spolu se slavením adventní liturgie, zmotňujeme křesťanské očekávání proroků Starého zákona, kteří připravují lidstvo na druhý příchod Mesiáše. Ptejme se právě dnes, jaký byl náš advent, jehož název je odvozen z latinského adventus, tedy příchod. Očekáváme sice symbolicky druhý příchod Krista, a k bdělosti nás nabádá již první adventní neděle jako začátek liturgického roku, avšak měli bychom zažehnout především spolu se zapálením první fialové svíce na adventní věnci také zažehnutí klidu, míru a pokoje v našem srdci, kdy se přibližujeme ke spáse a světlu, které do pozemského života přineslo právě Ježíšovo narození. Jeho jméno v hebrejštině Ješua znamená Hospodin je spása, kdy pro nás, pro křesťany, je Mesiášem, který byl Bohem Izraeli přislíben, jediným synem a Božím vtělením. Vážení přátelé, máme za sebou čtvrtou adventní neděli,
Na adventní věnci jsme zažehli čtvrtou svíci a podle některých tradic nás čeká ještě svíce pátá, bílá, umístěná ve středu věnce, kterou zapalujeme právě na Štědrý den. Křesťanská tradice adventního zeleného věnce z chvojí je vánočním zvykem poměrně novým, který je navázán na západoevropskou křesťanskou tradici, kdy tento nádherný symbol je historicky doložen z počátku 19. století z německého Hamburku, odkud se dále šířil, až domácnil i v českých zemích. Kruh je symbolem věčného koloběhu zrození a smrti a rovněž tak i oheň. Oheň byl již národy starověkými uctíván jako jedno z božstev a byl doslova posvátný. Zaujímá významné místo i v Bibli, kdy se stává znamením božím a objevuje se již v biblické knize Exodus ve vyprávění o události na hoře Oreb, při které se Mojžíšovi zjevil v hořícím keři Bůh a sdělil mu své pravé jméno. Tedy jsem, který jsem. Oheň se používal při přinášení zápalných obětí na oltáři, kdy zapalování štědrovečerních ohňů má kořeny dávno předkřesťanské, ale je samozřejmě součástí i tradic křesťanských. Ohně, které hoří na oslavu zimního slunovratu, pak symbolizovaly nové vzkříšení slunce a počátek nového slunečního roku. Cokoliv, co se v té době dostalo do styku s hořícím ohněm, bylo považováno za očištěné a posvěcené a oheň se neměl z domu vynášet. Ve středověkých Čechách byl oheň rovněž velmi oblíben, jak píše břevnovský benediktin Jan z Holešova v rukopise, který pojednává o čase štědrovečerním, v nich zapisuje, že hospodině o svátku Kristova narození z domu uhlíky nevynášeli údajně proto, aby z jejich domů všechno štěstí neodešlo. V době vánoční hořel oheň v kadidelnicích při okuřování, plál jako světlo věčné nebo vonil voskovými svícemi. Křesťanská církev oheň přijala jako světlo světa, světlo Kristovo, Lumen Christi. Oheň se tak pojmenuje v duchovní symbol nového náboženství. V biblické knize Zjevení svatého Jana Kristus říká: Hle, stojím u dveří a tluču. Kdož uslyší můj hlas a otevře dveře, k tomu vejdu a budu jíst, já u něho a on u mě. Tato slova nám jednoznačně říkají, že Kristus nás nenutí k tomu, abychom jej přijali do svého života. Pouze klepe na naše srdce a záleží na nás, zda mu své srdce otevřeme, neboť jsme to jen a pouze my, kdo toto může učinit. Srdce se totiž dá otevřít pouze a jen zevnitř. Žijeme v neklidné době, v době plné strachu a obav. Nestrachujeme se však. Matouš nám slovy Krista říká: Nedělejte si tedy starost o zítřek, zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost vlastního trápení. Kristus nám však rozhodně nechtěl říct, abychom neplánovali, abychom nečinili podle nejlepšího vědomí a svědomí. Kristus nám naznačuje, že bychom se pouze neměli bát, což dokládá kniha Přísloví. Plány pilného vždy vedou k úspěchu, ale každého, kdo je ukvapený, čeká jen chudoba. Poklady získané prolhaným jazykem jsou jako mizející mlha, jsou jako smrtící past. Ti tedy, kteří chtějí hromadit moc zlobou, válkou, strachem či nenávistí, nakonec žádné bohatství nezískají, ať již se jim to líbí či nikoliv. Možná na několik pomíjivých chvil zde na zemi vzpomeňme například na císaře Bruta, Caligulu, vzpomeňme na Napoleona, Mussoliniho či Hitlera. Nedělejme si tedy starosti s tím, jaký bude náš další den,
dokud jednáme bez lži, podlosti, bez krádeží na majetku i na duchu. Jednáme-li v souladu s Božím i mravním zákonem, nemusíme mít starost o příští dny. Plánujme je a vytvářejme je tak, abychom byli sami se sebou spokojení, abychom byli spokojeni se svým dílem, neboť jak se dočítáme v Matoušově evangeliu, nebuďte jako oni. Váš Otec ví, co potřebujete ještě předtím, než ho poprosíte. Svatý Augustin nám k tomu říká ve svých vyznáních. Stvořil jsi nás pro sebe, Bože, a nepokojné je naše srdce, dokud nespočine v tobě. Kde spočinulo naše srdce v roce minulém a kam bychom si přáli, aby doplulo v roce příštím? Nenechme se unést nenávistí, strachem a úzkostí. Vždyť je o nás dávno postaráno. Nenechme se manipulovat. Michael Jackson, geniálně nadaný a velmi bohatý muž v době, kdy mu bylo nejhůře, řekl, že láska žije navždy a vše ostatní je pomíjivé. Co víc si můžeme v příštím roce přát, než mír a lásku.